Dáma pánové, dneska si pokusíme postavit svůj vlastní Titanic GTAčku. No a jak to dopadne, to už je ve hvězdách. Budu moc rád, když tady dáte like. A aby jsme to neměli jenom tak zadarmo. První místo je tady asi o 5 bloků ještě dál. Pomocí vašeho magického lajku mě pojďte teleportovat. Pojďte sem like a jdeme na to. 3, 2, 1. Ua, ty kráso, podívejte se. No jako smočil jsem si moje nový krásný boty, jo, nějaký Lacoste tady vidíte. Samozřejmě ty lodě nebudeme stavit my, ale bude nám vždycky stavit místní kapitán. Teď jsem tady u nejhorší stanice, kterou jsem našel. Kamo, co ty tady jako tak stojíš, co po mně chceš? Ale já jsem tě slyšel mluvit o našem podniku špatně. A $100 poplatek dovnitř, jinak se tam nedostaneš. Takhle teda ne, my jsme seriózní místo. Ok, no tak jo, $100, tak tady máš. Děkuju, že jsi mě pustil, máte krásný po... Jo, pozor. Nikdo už neřekl, jestli náhodou tohle to taky není v ceně. Ty kráso. Chtěl jsem říct, že jsou tady hezký lodě, ale jo, možná tak z roku 80 bych to pocenil. Tady máme místního kapitána, který vypadá jako kdyby právě snědl 10 Big Macmenů. Co mi můžeš nabídnout? Potřeboval bych postavit loďka. Zdravím tě v mým ráji, krásných lodí, jak můžeš vidět, máme tady exkluzivní lodě, které jedou raketu. Klidně ti ale nějakou loď postavím. Nebude to ale zadarmo. A jo, tak nebude to zadarmo, prosím tě, co po mně chceš? Já už mám jenom asi $900, tak bude to stačit? Jo, vzal bych si za to $500, ale samozřejmě budu potřebovat materiál. U místního šerifa je do krásný policejní auto, který můžeme použít na výrobu první lodi. Tak to zkus ukrást a tím se rovnou dokážeš, že na to máš. Jako já, starý veterán, za války to bylo jiný, kamaráde. A je, povídačky o válce, nejvyšší čas zmizet. Koukám, že dokonce tady mají i svoje firemní, takže pojďme si ho klidně vypůjčit. Ale vůbec nebudeme nápadný, jo? Tak hezky jako zdvořile to tady zaparkujeme. Ajajajajaj, je tady jenom jedno policejní auto. Zdravím, pane policistu, co tady děláte s tou cedulí jako bezdomovec? Zdravím, jsem tady novej a vybíráme peníze na bezdomovce. Nechce se vám hodit 20, 30 korun nebo třeba 50. No jen si pejte, vypadáte zámožně. Jasně, a byla by i možnost za tady ty peníze si vyzkoušet tady to policejní auto, já si budu kupovat jedno, jo? Čověče, vy jste se zbláznila, jsem třetí den v práci a už byste mi tady kradl pomalu auto. Žádný takový, budej prachy a nebo běž. Tak tímhletím způsobem to asi úplně nepůjde, ale tak jo, já vám dám peníze, jo, je, mě to spadlo na zem, mohl byste to zvednout? Podívejte se na něj, dáma pár ve, on si lehnul na zem a fakt to hledá. Počkej, bum, pardon, já se omlouvám. To se úplně jako nepovedlo, ale policajti po nás nejdou. Místo povýšení si myslím, že ho šerif právoplatně vyhodí. Hop, krásně, tak má tady policejní, jak chtěl. Pane kapitáne, mám to vyřešený, jo, venku vám stojí policejní auto, dám vám $500. A výborně, dej mi $500 a jdem se na to rovnou podívat. Tak, $500 je tady. Ne, ne, kámo, vážně tohle to je. Za ukradení policejního auta mám tady loď z papíru. Ne, to nemůžeš myslet, proč to má kola? Já nechci kola, já jsem chtěl loď. Tak, malinko jsme se vycouvali a pojďme zkusit se dostat nejdřív pryč. Výborně, dobrý. A hlavně tady ta sekuritka, ať to nevidí. On podle mě jenom chtěl po mně, ať mu ukradu auto. 3, 2, 1, bum a... No, hele, plave. Jo, hodně plave. To byste taky čekali od kartonový lodi, že? Dávám tomu druhou šanci a dám jí na sou. Co, umí ta loď? O, ty kr... Co to? Počkej. Co to sakra mělo znamenat? Jo, ona takhle, když má před sebou nějaký objekt, tak normálně ta loď skočí. Zkusíme třeba tady tu palmu, kterou máme právě teď před sebou. A co, skočíš nebo neskočíš? Jo, skočíš, ale... tak to seš normálně předvedla. Hla na všechny tři. Oj. Tak to byl neskutečný skill. Blížíme se k dalšímu místu, ale co musím uznat tomu týpečkovi předtím, že tam asi fakt dal motor z toho auta, protože to normálně jede bomb. Tam na tom ostrově by měl být úplně ten nejlepší kapitán. Jak tam má to americkou vlajku? Hop, jdeme skočit dolů, výborně. Zdravím, vy budete pan kapitán, potřeboval bych sestavit loď, máte tady jinak moc hezkou sbírku. Co budu potřebovat na další loď? A víte vás na mojí výstavě krásných lodí. Kdybyste se divil, že nemám svůj vlastní přístav, je to proto, že je to taková brigáda, jinak jsem u FIB. Každopádně, už jste si někdy říkal, že byste chtěl bydlet na lodi? Můžu vám sestavit houseboat, který bude opravdu nádherný a pojede bomby. Ale budu na to potřebovat rozložit dům. Jak jako rozložit dům? Vy jste FIB agent pro boha. Vím o jednom moc hezky opuštěným, ale majitel je pořád doma, tak budete muset vymyslet nějakou výmluvu, proč mu musíte rozložit barák. Tady máte motorovou pilu. Nevím, jestli je trošku mimo, každopádně místo motorov, tak mi dal sekeru. Jo, hádám, že na rozložení dřevěný dobu to bude stačit asi.
Ale tak jsem si sehnal stěhovací vůz. Barák musíte někam poskládat. On ten barák má tamhle někde na tom kop. Jo, tamhle podívejte. Už se ani nevím, proč ten agent mi to doporučil, protože tohleto, jako jestli má stavební povolení, ne, nemůže mít. Ne, to prostě nejde. Teď mu to sotva stojí ten barák. Tak počkej, vystoupíme a zkusíme to zahrát tady na to stavební povolení. Zdravíčko, pane, je mi to líto, ale budeme muset zbourat barák. Tohle to tady prostě stát nemůže. Nevidíte, že tady grilluju? Jak jako stát nemůže? Ukažte mi povolení, že to můžete zbourat, jinak mi nemáte co dokázat. No tak takhle, stavební povolení, no, ten typeček, co nám bude stavit tu lotě, FIB agent, takže my se můžeme vymluvit na ně. Pane, já vím, že nemáš stavební povolení, posílá mě agent FIB Sanchez. Ne, hlavně ten ne, prosím vás. Klidně si to vemte a nikomu to neříkejte, tady máte ještě $200 za to, že budete ticho. Necháte mě tady aspoň dogrilovat. Jo, jen si tady griluj, já to jdu zatím pomaličku rozložit. Bude to chvilku trvat, takže jo, vidíme se za chvilku. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď. No, to bysme měli. Děkuju, pane, za ochotu, nechal jsem mu tam pár dřeva, aby se postavil aspoň malou chatičku. V reálu při zabrždění asi tady z toho kopce by vám ty dřeva propíchly, já nevím, hlavu. Naštěstí jsme v GTAčku, uhni ženská. Dobrý. Zvládli jsme to krásně. Dřevo má týpeček přistavený tam vepředu. Pane kapitáne, mám to připravený, tak mi to pojďte postavit. Výborně, ani žádný peníze chtít nebudu, protože materiálu ještě zbyde. Popravdě si potřebuju postavit dům. No tak jdeme na to. Podívejte se na to, dáme pár. Jak slíbil, postavil houseboat. A pojďme zkusit vylíct nahoru. Dokonce tady máme schůdky, no to si ze mě... Tady máme dokonce postel, kuchyň, obýváček, sice tady z toho houpání té lodi, nevím úplně, jako měl bych mořskou nemoc a nebylo by mi hned dobře, každopádně sledujte, jo a tady nasedneme, ty krásu, počkej, ne, to bude takhle vymyšlený, jo. Tohle je hodně dobře vymyšlený, sice úplně jakoby nevím kam jedu, jo, ale jo, nějakým způsobem to asi funguje, bych řekl, já si radši teď vystoupím, protože si chci užít tady to nahoře. Ani byste nevěřili, jak se člověk krásně vyspí, když je v tomhletom baráku. Zbudil jsem se na mé do docela velkých vln. Už nám ty vlny tady zničily. Ty kráso. No nic, hele, jdeme tam na ten ostrov. Právě jsme dorazili na tenhle ten obrovský ostrov, jak můžete vidět, tamhle je parodie na Sochu svobody. Zdravíčko, kapitáne, potřeboval bych vyrobit nějakou pořádnou loď. Zdravím, prostý občané, můžu vám vyrobit to nejlepší, co je pro prostého občana k dispozici. Jo, super, prostý občan by potřeboval fakt nějakou raketu. Můžete mi to splnit? Třeba Titanic. O, ovšem, Titanic už není daleko to nejlepší, přece jenom se ponořil, ale pro vás to klidně udělám. Akorát budete muset pro mě splnit menší úkol. Ok, není vůbec žádný problém. Jaký úkol? Zajděte za mojí sekretářkou pod sochu úsměvu a ta vám řekne ví. Aha, tady je sekretářka. Zdravíčko, prosím vás, já dělám pro vašeho kapitána nějaký úkol, tak co mám udělat? Dobře, úkol je naprosto jednoduchý. Musíte vykrást letadlo, které bude odlítat pryč. A možná se vám to podaří až ve vzduchu, takže co, jste na to připravený? Ukradněte tam všechno a pak vám vyrobíme, co potřebujete. Právě teď jsme na letišti, pojďme teda si to zapnout. Krásno, podívejte, a teď už letí. Dokonce to dneska bude akce, jo, to jsem kámo, my do něj musíme fakt vletět. Dělej Franklina, teda Michael, pardon, ne, enter. Tak, super, dobrý, jsme tam. Yes, sledujte to. Máme 5 hvězd, ale to vůbec nevadí. Kapitáne, mám pocit, že si tady někdo namastí kapsy. Ale za to to stojí, takže pojďme vykrást tohle letadlo. Ale dělej, kámo, ty to sbíráš jak banány v Kauflandu. Michael, představ si ten Titanic. No, to bude nádhera. Máme tady poslední stůl a dobře, tak jo, dáme sem takovou jednu menší bombičku. Ta by zničila podle mě půlku města. Otevřeme poklop. Tak, super, a jdem vyskočit ven. Yes, tak. Ne, já nemám padák, já nemám padák, kamo, to letadlo bouchlo, podívejte, jak se mnou padá dolů, no tak to je neskutečný, dobře, to jsme zvládli krásně, jsem fakt na to zvědavý, jestli mi ho postaví nebo ne, hele, frajere, teda pane kapitáne, samozřejmě. O, výborně, nečekal jsem, že se vrátíš, takovej prostej občan, dobře, jdem to postavit. Kamo, podívejte se na to, on to fakt splnil, jak se do tady té obrovské šílenosti dostat? Dáma a pánové, my jsme to opravdu dokázali, podívejte se, řídíme Titanic, můžeme jet na výlety s naším krásným Titanicem a nic se nám určitě nemůže stát, ne? No, vůbec nic se nám nemůže stát, ty kráso, podívejte, ne, musíme přežít tady tu bouřku obrovskou a je to blbý, dáma a pánové, nabrali jsme vodu, okej, počkej, nejvyšší čas zmizet odsaď pryč, protože jak si náš Titanic je v trošku větší pohromě, podívejte se na to, musíme tomu utíct. Musíme tomu utíct v té vodě. Ne.
No, tak jo, tak jsme dopadli. Jak jinak jsme taky s Titanikem mohli dopadnout, že jo? Celý Titanic už je totálně v háji. Myslíte, že je dobrý nápad jít dál, nebo prostě mám zalíst tady do nějaký kajuty? No a takhle, dáme pánové, skončíte, pokud si budete chtít v GTAčku vytvořit Titanic. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte like, mějte se krásně a čau.